Takže čau, já vás vítám u dalšího videa, máme tady zase World of Tanks, bohužel nemám půjčený novinářský účet, takže hraju na svým účtu. A jak můžete vidět, nemám úplně jako moc tanků, mám jich docela málo, takže nebudu nějak zdržovat a jdeme si dát betla. Ale psali jste mi, ať natočím další World of Tanks, takže tady ho máte, doufám, že vás bude bavit a snad už nebudu kriplit a lamit jako minule. Doufám, že už to bude teď v pohodě. Tak jo, hele, jsme tady na mapce a jdeme betli. Tuhle mapu jsem nikdy nehrál, koukám, že začínám někde na kopci, což je úplně weird. Ale zdal jsem si takovou barvu jinou té hry, takže doufám, že to bude v pohodě. A kámo, my jdem, jsou všichni schovaný někde. Já hraju úplně, jak všichni hrajem za malý tanky, to je super. Kokot. Jak střílí furt po mně? Tak to vůbec. Furt jde po mně, hajzl. Nic takovýho, kámo, já nemám ani opravu, nic. Ne. Jak to? Co to dělá? Co to dělá? Ne! Střílejte po nich, kámo. Jak jsem schovaný, blbě? Nice, týpek ho zabil. Super, týpek ho zabil. Ten nejdál, jeden. Jsem zjistil, že když střílí ze předu, tak mě neubírají tolik životů. Což bych měl zjistit i předtím, ale tak zjistil jsem to až teď, co se dá dělat. Že jsem hrál tutoriál, který jsem předtím nehrál. Takže jsem si předtím měl určitě zahrát tutoriál, ale já jsem úplně zapomněl. Tak ten nejdál, tam nejdu. Couvej. Já vím, že půjde. Nice, ono zabil. Super. Počkej, kolik jich je? 3 jsou, 4 jsou. Kde jsou? Tamhle je, 23 životů má. My jsou všichni tam. Nejhorší, jak já se takhle zacouvám. Kámo, teď ho sejmu, sleduj. To je kreten! Nice! Já jsem ho zabil. Jsem se úplně lek, kámo, jak mě trefil. Super, vidíš, jak to dávám? Taktika už nějaká musí být. Nice. Pézmr, tak mě chce trefit taky. Cigoš. Nice, kámo. My jsme to vyhráli? Vidíš to? Na pána hraju já. Vyhráli jsme. Ale co mám teď udělat? Research and mount a vehicle module. Pohoda, mám prachy na to, takže to můžu. Takže si researchnem, já nevím, jak na to kliknout, kámo. Já už jsem na to předtím zkoušel kliknout. Ale já prostě nemůžu dát research. To je nejlevnější. Aha, já můžu tady ještě. Jestli to není zamklý třeba od nějakého levelu, což mi nějaký napadlo, že by mohlo být. Tenhle si asi natuníme trošku, ne? Ah, nice. Okay, něco jsem si koupil. Jsem si koupil ammo? Nemůžu fort! Teď mám plno, ale přitom teď mám všecky. No, dobrý, teď to jde, OK. Vůbec nevím, co to bylo, pohoda. Jsem pán tanků. A takhle vidíte, jak hraje začátečník tanků. Ale předtím jsem vyhrál na pohodu, já si myslím, že teď prohrám. Esbert. Jak mi napálil, ale už je mrtvej, super. Ale zase vedem, což je úplně super, protože my jsme prostě páni. Páni tanků. Já si zvednu mikrák. Ať mě slyšíte líp. Ah! Nice, destroy, nice. Super, já to dávám nejvíc, kámo. Vidíš to? Kde jsou? Ty jsou úplně tamhle vzadu. A Erkem si doma vězdil sám, jo, nebo? Ten je náš. Musím rychle ujet, já mám 20 životů jenom. Nice, my jsme vyhráli. Zase win, kámo, zase victory. No, říkejte mi pán tanků. A tady se vy to. A pořádně ho kup zmrda. Tak. Nice. Co máme za další úkol? Entering garage.
Purchase a slot, to si děláš prdel, já nemám na to vůbec věci. Do píče. Nezám koupit sl... Ah. Takže, co jsem si to koupil za tank? Co jsem si to do píče? Tu ten jsem si koupil. Kámo? Tak ten je nejvíc hnusnej. Ready for battle? Jdem za něm? Jdeme betlit s tímhle tankem? Tier 2? Jsem druhej level? Nebo asi takhle nějak to funguje, já nevím. Ale jakoby docela to dávám. Takže pohoda. Tak čum, jak jsem ze všech nejmenší? Čum, jak jsem nejhorší? No já to vyhraju, ale. Já to vyhraju. Držte mi palečky, já to vyhraju na pána. 12 sekund, let's go. Sleduju, jak jsem nejrychlejší, ale vydržím kámo úplný hovno. No, mám 120 životů. Ale jak jsem úplně rychlej, brutálně, to je super. To je super, jak jsem rychlej. Já se nemůžu ale vůbec otáčet, kámo. Dobrý. Jenom zkouším, jak to střílí. Jakoby moc se mi nechce vykukovat, protože hexnu docela rychle. Ah! Tak já jsem se zasek. Usmě. Nice. Prohráváme ale, žádný nice. Prohráváme. Pojď, pojď. Trkrl. Nice, jako to, jako kropí. Hele, hele, hele. Nice, kámo. Jak dostal? Tak pojďte další. Stanete po papuče. Kámo, jak mu dávám? Jak mě zachránil? Jak mě zachránil, týpek? To piče. Tak ten se jel zabít, nebo co to bylo, kámo? Týpek se jel prostě zabít. co to udělal, boreček? Kámo, mě to baví. Nice. Ale je to tak na stejně. What the fuck happened? To jsou cigoši. Tak jsme jednou prohráli. Jestli jsem to teda pochopil. Defeat. Dostanu aspoň nějaký prašky. No, dostanu prášky. Oooo, kámo. Já nechci platinu, to ne. Tak ale tank takovejhle super úplně. Já chci ale jinou mapu, ať mi to hodí, ne furt tu stejnou. Kámo, já to vůbec nerozumím tomuhle. Tady jsou prostě nějaký týpci, Londerbocht. To jsme hráli na minulém videu, tohle je dobrá. Kde jsou vůbec moji týpci? Já jsem první? Vážně? Já jsem první? Co to hraju po třetí v životě? Já si pěkně zacouvám, jako já první fakt nejedu, kámo. Fakt ne. Jdu s váma tady. Já jsem si neopravil tank. Mám 69 životů, že jo, pořád. Tak to je nejhorší. Teď mi to došlo. Co mě neviděl, že se tady opravdu tanci. Ah! Tam je někde. Zmrdeček. Věď, věď. To je kretem. Kámo, vůbec nevím. Vůbec nevím, jestli to byl on, ale já jsem prostě umřel. No nic. Chcípni tank. Tak mi chcíp tank, no. Tak to je nejhorší. Mě prostě umřel tank. A teď si ho hned opravit nemůžu. Já můžu i prodat. To je všechno tier 1, jedině tenhle dvojka. No nic. Já si myslím, že jsem vám takhle ukázal tohle zase hru. Jestli byste chtěli další video, tak mi napište do komentářů, můžeme to zahrát samozřejmě i společně, takže... Tak nějak. Takže nějak společně si to můžeme zahrát, jestli byste nějak chtěli. Mohl bych to třeba streamovat někdy. No hele, takže já se s vámi loučím, jestli se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video a uvidíme se u dalšího videa, který bude snad zítra. Takže já se s vámi loučím a čau, čau.